Další den. No, tahle pizza z toho by byla 4 hodiny. Vůbec je vypálená. Vůbec. Je krásně. Krásně zlatová. Dát tu nohu do boty byl bolestivější zásah než dostat kozlu v opě. Takhle já vidím. Jo. Úplnou piču vidím. Takhle nějak vidím, jo. Já, kozel jebaný, já. Hej, to všichni máme tenhle šátek. Já mám svůj. Novák. Zdími. Jo, funguje. Čau. Počkej, můžu? Žádná černá žlutá hmota. Žluté, modré hmoty. Ach jo. Hej, mě se zvedla ruka, hoši. A mě za spéro. No ale, čím nadhoda, taky neškodnej, vole. Víš, kozla. Jo, já Hans. Tuka bude prizit charašo, da, najneš, vajne, plamene, jarde, kanuny, panzere. Panzere, amper, kanuny, wagen. Já. Já si myslím, že my dva jsme tady, teda my tři, pardon, kozle. To mi mrzí, no, tak mě potáhni, tak... Tohle dobrý? Já. Já. Najne, švajne, najne. What? Já. Super, ne? Jsme ve kokotě, ale fakt jako ultra kokotě. Já taky, ale tu, která je děravá. No. To je v prd. Takže hoši, vidíme most. Nenaraž do mě, dík. Ahoj, kozla. Moje oči. Jo. Já jsem si na to zvyknul, že úplně v pohodě. Máme před sebou most. Ale na tom mostu by se dali dělat dobrý fotky. Že jo? A dá se na ně jednoduše vlíst. No jo. Paráda. Oni být kokot. Nice. Oni být. Das heißt. Du Rumchiki. 100% recyklovatel do pojď. Recyklovaný angry joke. Jak mu zádo svítí tato? Ty jsi mu to prdelí, ty vole. Faja! Ono ti to chytlo, vole. Čo? Píče, chlastá, vole. A to je ti něco? Ne. Ono žiješ. Mohlo to bouchnout, vole. Mohlo to bouchnout. Ne, cíli, vole, na silnici. A nikdo neví, kdo to byl, vole. Cíl na to. Kdo byli cíli, vole? Prvně, vole. Prvně z prdel. Další, ale já mám problém. Kvaskuka. Čau, Dorda. Víš, mě mám rád. Je to mrtka, to funguje, že jo? Oldo, pust to znova. Ten server dělá zvuky. Jak jsi to udělal? Pust to znova. Ty konvice skurvena! Kdo chce, aby jsme jeli s Formanem? Ano, jsem to já a kozel. Jdeme na to. Já zdrhám. Starduj. Kámo, to je. A parky lákuj, ho, tak jdeme na to.
A no, se toho to spadí, to je chytrý, ale. Nebyl nějakou? Chtěl by to další šroubovák. Bobánek, ono, máme bubánka, ahoj. Čo, s tím jsou vašky? It's fine, I'm not a Chris. Jo, jo. Pičo, tady mám kraťazy, vole. Tak ti to nevypálí oči, vole. A i kozel, vole, v bundě, pičo, ruka. Pičo, vole. Je to je do bikina. No. Prej, ona natáčí, on natáčí, vole. Meh.